Captain. Jo, to tam jsem ho, ne? Ty je to tam je? Boče, moje mám. Easy. Můj nahoru? Ty pičo. Ja, jak sa je všetko dole zrazu? Ale... Ale i Hunter je dole. Čiže nie Hunter? Daj mi raz rýchlo, ne? Idem dolu. Alebo neidem. Sa asi prepadnem, by the way. Respektive neprepadnem. Je kurva, ono to je v trapě. Proč je tak daleko, ale ten Hunter? On tady lítá, ty pičo. Já mám problém, guys. Jaký? Stopně se do... Bacha na fixejty. Jestli udíkej. Zase, prostě musíte dávat bacha. To nejde. No, zostaňte DPSka dole a zabijte tu dám. Lebo ak pojde znova hore, tak už to nemá smysl. Strieľam z hora, hej? Leto má podpora. Tak si neportnul. Kde som? Beru pavúčka. No, nie je zlé. Ide vám hore dron. Lebo zožiela dvoch Spider-Man. Sa nesmí stávať, no.